se podívat na polní hnojiště do podniku ZD Mečeříš za panem Havelkou. Dobrý den, tak to vás zdravím. Kde jsme se přišli zeptat na první zkušenosti s novým nakladačem JCB 457S při jeho první práci. Zeptám se vás, pane Havelka, jak se nakladač jezdí? No, super komfort. Co vám mám povídat, je to prostě jiný level. 17 let jsem byl na GCBu, dá se říct, stavebním od třídu 430 Česků a teď jsme to vyměnili za tohodle krasavce impozantního, jo, na pneumatikách, který teda patří do zemědělství a který výrazně zlepšují jak komfort nakládání a je to i pro pole, pro půdu dobře, prostě nešlapeme tolik tu zem a má to úplně jinou trakci. Je to prostě stroj, dá se říct, velkých kvalit a zatím jsem s tím nadmíru spokojený, jo. To propolní práce, prostě, asi to nemá chybu. V porovnání teda s předešlým 436 modelem výkon nahoru? Ano, každopádně a i tolik se v tom člověk nemlátí, jo, to prostě se chová na tom poli úplně jinak, než předtím na těch uších kolech a jo, takže tady přijde člověk z práce a dá se říct, není tak utahaný, jako když jste se tam 10 hodin mlátil v vymačkaných kolejích Je to prostě znát, no. A ještě, pane Havelka, se zeptám, na jaký práce bude nakladač tady u vás v podniku nasazený? No, tak co, čím se zabýváme, tak vidíte, hnoje máme dost, máme velkou kapacitní kravín, který produkuje hnoj bejkárnu, takže hnoje máme dost, což znamená nakládat, přihrnovat, jo, potom nakládat na rozmetadla, takže máme tu živočišnou, takže potom děláme kukuřice, senáže, jo, do vaku dáváme a pak ještě obily, jo, takže vožník nahrnovat do kůlen, některé ty převozy, dřív jsem nakládal všecko na kamiony, dneska už teda máme posklizňovou linku, kde nakládáme ze sil, takže už tolik nenakládám obily, ale přeci jenom i to obily, ještě k tomu budeme mít teda pak velkou kapacitní 5-kubíkovou žici, mm-hmm. Jo. Takže veškeré zemědělské práce. Plus ještě některé ty doplňkové, já nevím, stavební a něco prostě, nějaký zemní práce děláme, jo, a to je takový ten výčet toho, co prostě sem jako děláme, no. Manipulace samozřejmě, destový vidle, ještě když přivezou dneska vaky, tak skládáme třeba z kamionu, jo. A to už jsou jako takový doplňkový, no. To hlavní gro je teda ten hnůj a kukuřice a vlastně to krmení, no. Jo, dobře. Takže celkový zhodnocení určitě teda předpokládám z toho, co říkáte, že kladný. Výkon šel nahoru, efektivita teda zemědělských prací taky pravděpodobně stoupne a těšíme se, že bude dělat nakladač dobrou službu u vás. Jo, věřím tomu. Komfort tam je, nejlepší sedačka, co je lednice, jo, velká kabina, výhled skvělej, mm-hmm. Jo. Zatím nemám co by k tomu vytknul, no. Je to prostě mašina. No. Dobře, no. Děkujeme za referenci. Nemáte záč? Děkuju.